Taky ty vole. Ježíšek, ty vole, konečně ho vidím, ty vole. Už... Dobrý večer. A tady u nás někdo diskot? A ne, tady. Jo. I ty, nech toho, zase chceš volat domů, zase chceš volat domů. No, i ty volá domů. Sex pistol. Přijdu normálně. A Ježíši, a byl to děda Mlas. Ježíši! Byl to děda Mlas! Ježíši! Pardon? Šepe, pardon. Jeden, můžem. Ivan. €10 Aspoň. Hej, já jsem nečekal. Ale já jsem nepojedl. Rozsvít na něj světlo. Rozsvít na něj čelovku. Tomu se říká Evropská unie. Tak ty už jsem nepojedl, ty vole. S náma chcete... Já vypustím gumy, jestli mi nedají prachy. EU. S náma chcete do Evropy. Jsi skvělý motorce. Výborně, Radku. Tak ty vole mají podlažby. Ser na ně, vole. Až podlaží, tak to jsme. Vánoce, Ježíšek už je tady. Ach jo. Ach jo. Každý rok si zapomenem část písně, teď už je dobře refreznám. Čau. A to pase. Jsi to mi za rok. A čeho mimozemšťaní? Jo, ještě si pamatuju. Sláva děti, jsou Vánoce. Tatínek vrátí se vám ve 100 roce. A jsou to Vánoce. Ty vole, včera si některý domů ty Vánoce. Ty vole, že jsem tě přemlouval. Ježíšek ti. Ale, abych já to řekl. Já jsou Vánoce. Abych já to řekl. No. Já jsem vždy ty novináře s chudákama. A Ježíšek už je tady. A jo. Já nechám. Hradskoj staroně měli dala ty píly. Laj, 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 laj,
irritala spiri. Dětské a děti pro pivare, igraju na gitare, i rogu děvuček já prví. Tovariši, přivězli fotku. Patrili, и потом рыбой сделали меня во флотилии.